jenom do kontína. Pajky a zvedě vlesky. Vašo kluso je vyčaravé s gahadlom. Vodika, že je dosť mám už aby na stresu, skrejaj si mám už a slovo. Sama s proste, áno, svetlo sú úplne lebengeská hrvasta sama. Ale soke, že odrlo, vyčaťa bez stresu, že odbytlo. Ale ja, hneďžamin volal, zahaj hneďžamin. A kána sám, vlesky prvý oči rade, a kána poslali na zvesky 5-6-3 rokov. Gadolina odkrytala, odkrytala Beča. Mě do toho dal požehnaný pedo. A tu pajc, ale požehnaný spartila, amen. Amen. Thank you.
dobrele sunt așa lucruri și aceste alea merită slujile în favor tău. Mergeai mai sal puret de sardele? Mai sunt puret de sardele. Amici așa e pe nou. Au ca ai cangeri țitina, unde ca ai cangeri o camică în moșcă pe mende. Al ce așa e palicări în tumare pastoriste. O le stardic în ovoții duha. Amici așa e pe nou, mi-e paichera tu cherut cu. Îmi exomplele de vlesc eru dronă. Tu geane sarim o veții. Uite, na pirgea la stu cheman de androche a te sluji în mange moș de mag, nu mă să nu svetes. A mi pai chiar avle de vleste, a praina tu chede le de vlestar. Și s-a stipen, la rumneachele ce avență. Praina tu che, le de vlestar s-o neguter, o tâlpăzlivos, o camipen. Uite de s-o neguter le manuși în apche s-a des, o camipen. Cada să tu gheri za cana che su geres, tu cea ce este de zo camipen. Doi pastieri za pe mai la stela. E pe stajno pal pe ske manuša, na cea uia cela ne kangeria vakerla. Ale pirla cu manuša, ale vakerla len gode, naști muke len čavke. O doi pastieri pe stajno pal pe ske rovečka, naști muke pe ske rovečka teďa len. Takže pa je kera vede meska. Šeba keres anielský hlasný. Šaj dilave sa na dena vzalo. Sa nečo kajde prada svetlosti. A ten tu tkáme do nám tehnič. Kajde na šej bez tebe penel, ako sa penia okal. A vino kami bel. A vej nek dôležite. Ale metke pre na ruku prekala 33 roky. Tavo e prostorita mi ti rodili pen. Tavo e hojnosť. O Bože požehnanie. A ty Abel, a ty ti rodživý pen, oda sú nekvede. Sa sú nekvede, ale de vlesa, oda prehnava, ty prvko to teda kamakes. Mení Ježa Krista. Amen. Si mojim manželom a že si veľmi vzorom a veľké odreské predstavne spala vedne sa duchovne a ke sa telesne a kam až a ke zamereča venca a kam až keď te penia, že kam až tut igem fezor, ale za igem utrekala mi kde znamenie za kam až te podporino tedy služba a čaho na modlitby a jednoducho či vás prekal dal, soči vás čo vás prekala malo dela. Savoro, hoči sa vy potreba tuke kampela, a my sa máte prekala tute a te podháza tut, te podspíľa tut rede, čalo modlitby alebo sár. Ale kam až keď tým znamená leča vece, hádari, he prekala kadipu, he prekala nebos, že kam až tut idem so rales. A kada prekala penie sa Amenda, a familia ta, preka tute. A poženíme, pe tine Bosa. Amen.
Já bych chtěl poděkovat našemu pastorovi za to, že mi ukázal tady tu cestu, že mi ukázal to naživo. A za to všechno, co pro mě dělá, protože v mém životě se staly určitý věci a byly dost těžký. A já věřím tomu, že Bůh má v našich životech prostě všechno dává nějaký smysl. A já nevím, prostě děkuju Bohu za našeho pastora a chtěl bych mu popřát hodně štěstí, hodně lásky a všechny jeho přání, aby se splnili a aby nás uměl takhle nadále vést, jak nás vede. Za to vám to všechno mu chci děkovat a aby Bůh ženal hodně, hodně všeho. Na Rudkovi my vidíme, že opravdu Bůh je dobrý. Hodně štěstí a zdraví, hodně lásky. Úžasný rok, 33 let. V tady tomu roku ti přeju hodně požehnání a ti Pán dá moudrost na to, abys nás vedl tak, jak On chce. Bůh má s námi se všemi plány a s tebou opravdu můžu být dovršený. Protože věřím, že ty seš dobrý pastýř, který nás chce vést. Ať ti Pán dá s námi trpělivost, protože život je těžký. Potřebujeme Boha a potřebujeme i tebe. Víc a víc. Potřebujeme tě na každém kroku. A já ti děkuji osobně za mě, protože skrze tebe Bůh dělal v mém životě velké věci. Bůh dělal, otočil mě o 180 stupňů a jdu do cestu a chci jít s Rudkem, chci jít se s váma všema. Jednou si ještě připijeme s naším Pánem v ráji a tam budeme oslavovat ještě 100krát víc, než teď oslavujeme. Děkuju ti za tvoji rodinu, jsi pro nás příklad, i tvoje děti, tvoje manželka. Mám tě moc rád. Bůh tě miluje. Buď s námi. Na ně, musí to být na ně ještě.